Dáme ještě kdo dorazí a pak by vyrazil těch 0,5. Co vám to je teda? Ty věci, já bych řekl, jestli tady ještě někdo má zájem, tak já prostě teďka bych šel tady třeba na ten první skok, dá se to tady točit. Že když narazím to přední kolo, což je potom nějaký krok do toho bunny hopu, do nějakých dropů, do double backflipů a tak, všechno je to pak jakoby dost podobný, jo. Jdu do toho středu toho kola, tam se jako pokrčím, ten pohyb je dolů, dozadu. Takže dolů a pak dozadu a vytáhnu to jakoby nataženýma rukama. Jo, to je důležité. Dolů, dozadu, přenesu tam tu váhu, nataženýma rukama to vytáhnu. No, to je to, co vám potom pomůže s načasování, když jedu pomalej, že jo, potřebuji to tam vytáhnout, lehce to tam jde těma rukama, tak to je ono. No. Dobrý. Jo, hele, můžete jet rovnou znovu. Snaží se hrozně do těch řidítek jakoby brzo a vlastně tlačí do toho kola a to je přesně to, co jsem říkal, ta první věc. Jo, tady Jirka, vidíte jak to... Víte, že ten pohyb jakoby v tom skoku není nějaký, že by tam dělali nějakou jako šílenou prostě gymnastiku nebo něco takového. Jo? Je to víc o tom, zůstat na tom kole jakoby v tom středu, v tom jakoby základním postavení, mírně se do toho zhoupnout, ale vydržet v tom skoku, vyjet to až na konec, lehce si to vytáhnout a nenechat přesně tohle z toho, že jakoby, se toho leknu, natlačím tam ty ruce prostě a už jdou na ten předek a uvidíte, jak jim propadnou, většinou jim propadnou ty kolena, to bude vidět v tom odrazu.